Teď už tu nejsou duchové, počkej. Už zase potečou zpátky duchové. Klepat obrazem, aby to vypadalo, že se třese zem. To byl blbej nápad. Co jsou to za zvuky? Co jsou to za zvuky? Strašný. Za zvuky. Nevím, co je to za zvuk. Už tečou duchové. Tak tu sušíme duchy. Jde to přímo na nás, pomoct!